Takže, pěkně nám napadl sníh. Dneska jsem ráno ve tři vyjel. Sněhu jak prase. Tady napadlo, dívej se na to, stopa. Hluboká. Jak ruka. To je 15 cáků napadlo normálně. Za 4 hodiny. Parák blázen. Dneska mám napadat. Já jsem dovezl jeden lout. A už na to kašlu, se nedá jet. Sněhu jak blázen. Všude. Jsem přijel do Ekosu, tady máme sněhu. A teď jsem byl, hrám pouchy na té moje svině. To byla jízda, 30 sakra celou dobu. Tady máme nastartovanýho malýho vajzla, nevím jestli dneska někde pojedeme vůbec, ale asi ne. Napadané, všude padá sníh. Jižní Karolina zapadná sněh. Cesty v tahu. Jsem nemohl vyjet tady, Volvem jsem přijel, dívej se, přijel jsem. Zaparkoval jsem tady Volvo před 4 hodinama. Není ani vidět, kam jsem přijel. Na střeše máme. Za 4 hodiny nám napadalo tolik sněhu. Za 4 hodiny. Tak to je hruza normálně. Furt padá. Dneska celý den má padat. Jdeme se ohřát. Dneska se asi nejezdí už. Se nebude jezdit 2 dny, než to všechno dostane. Oklepat sakra. Jsem z toho úplně hotový. Zmažený. Takovej smažený. Zasnížený. Natočíme všechny uvnitř. My natočíme Denis. Denis. Ne? Ten Frozen. Tak, tady v tomhle jedu ve Volvu. Není normální, tolik sněhu tady v životě nebylo. V životě. Takhle se tady ženu normálně. Jedu asi. Jedu skoro nulou. Že? Takovej chaos. Normální sníh, úplně hruza. Tady odbočíme, to není normální, doufáme, že nezapadneme tady s tím mojím Volvem. Zadní náhon, lehoučký kola, to je hruza normálně. Hlásí ho, ať všetci zůstanou doma. Vůbec to nečistějou ty cesty, protože nemají čím. A já jsem byl v práci, dám s trakem, teďka se dostanu dom pomaloučku v klidečku. Dneska napadalo 6 inčů sněhu. Až 7 někde, ještě furt padá, má napadat další 4 nahoru. Hruza, normální hruza. Úplná hruza. A já už jsem skoro doma. No, dojedu v klidu, lidi chodí u pěšky. Pár aut se tady vidí. Normálně. Teď musím zatroubit prostě cesty, nebo je předeju. Já když zastavím, tak se vtahu. Ten si koupil pivo a vodu, kerosín. Kerosínem topí a pivo na zahřátí. To je paráda. Dívej se na ty auta zasněžený. V životě tady nebylo. To je hruza. Normálně konec. Přijedu domů, děcka už na mě čekají, chcou jít si hrát do sněhu. To je paráda. Ráno jsem vyjel trakem. Jsem nevěřil a dojel jsem. Pomaloučku. Jak jsem naložil, jsem byl těžký, to bylo OK, ale jak jsem byl prázdnej, to byla hruza. Tady musím pomalu z toho kopca. Nebo to je, to tady bude smykat. Trak normálně, pseci si hrajou. Žena říkala, že pes. Tady ještě, já jsem přijel z druhé strany, že bych tady ten kopec neviděl. Jsem si myslel, že bych to neviděl. Já radši půjdu z kopce důle, pomaloučku. Vytvoříme ABS nohou. Pošlapeme to. Na stopce asi nezastavíme, možná jo, možná. Půjdeme pomaloučku. Hruza, normálně na střeše to není vidět. Na střeše od auta, normálně mám sněhu jak bát. Jej, se už se to už kouže. Tak, ani nebudu zastavit, není cen. Jedu, tady auto jede, taky nezastaví, protože by nerozjel. No, dívej se, já to tak vytahnu. Tady
je hruza, to je hruza, normální hruza. Já už jsem skoro doma. Ty brděl se vyblbnou něcka, to bude paráda. To bych chtěl tu motokáru, škoda, že nemáme už tu motokáru, to by se tak vybláznili děcka. Tam někdo zapadl, no, možná ho půjdu vytáhnout, vezmu čtyřkolku a možná ho půjdu zachránit. Možná ho půjdu zachránit. Tady je borec zaparkovaný uprostřed, no to přesně dopadlo, nevyjede. Jak zastavíš, už se nerozjedeš, tak jsi skoro doma. Já bych ho mohl zachránit, jo, Hyundai a tady. A už odbočíme na svoji ulicu a jsme tady, tady kurňa cesta zapadaná. Tady, aby měl... Jo, do drive, tam mám pěkný drive. Pomalučku, palma zapadaná, baráky, tam vytáhnu čtyřkolku, musím vytáhnout. Zapadaná drive, lidičky, to je sněhu. Já se tam musím trefit, abych si nerozbil ještě něco tady nahoře. Tady zaparkujeme, pomalu. Jsme tady. Nádherně jsme dojeli. Tak, natočíme tady venku, jak je. Asi podařený okno, ať nám to nezamrzne, protože mám mrznout. Jak blázen. Tak to je krása. Tak tomu se říká paráda. What is it? In the drawers coming out. Well, get you some pants. Well, you got some. I do have any long guns. Palma. It's starting to snow harder than this, man. Tak to je krása. Normální krása. Úplná paráda. To je špička. Škoda, že nemám tu go-káru. Si tahnu tu čtyřkolku, asi s tou budu blbnout. Jdu dovnitř. It gets us. You can get snowball if you get the bottom stuff that is like a little bit wet. You like it, Nick? Say. It's very hard to do snowball because it's powder. Look, Nick. Aha. Look at it. Look at me. Yeah. Got you. See with. No. Ah, got me. I'm ready. Did you do snow angel? Oh! Yeah. Show me snow angel if you can do it. All the way, lady. Yeah, that's what you do. All the way. Okay, now get up slowly and I'll look at it. Looks like snow angel. Yeah. It's okay. You just shake it off. You know. Put it back on. I told you that it's okay, you know, they get wet, he'll be good. Let me get melt. No, this is good. Oh yeah, Nicholas? Cookie boy, you love it, huh? Cookie was getting crazy. We need like a big hill. But even this... This snow will not go. It needs to freeze. Tomorrow, baby, when it freeze, big hill, steam hill, it will slide. But now it's... Nicholas, when you get snow in your gloves, just clap them together.